Těšil jsem se hrozně moc. Vlastně i kluky jsem trošku motivoval, když to zvládnem, tak tady něco donesu do kabiny a to nadšení bohužel teďka skončilo, protože jsme prohráli, ale myslím si, že dneska nebyla vidět odevzdána Olomouc, ale i v těch 10, že jsme se semkli a bylo vidět, že s tím chceme něco udělat a že ta špatná série, že nás mrzí a chcem to co nejdřív odčinit. Mrzí to ještě víc, že vlastně po 10 podáte takhle dobrý výkon a už tam jednu chvíli asi slavíte ten gól, který neuvěřitelně neskončil Prance a fakt to z toho nakonec není žádný gól. No, je to fakt špatný, ale to je takový to, když se vám daří, tak by vám to spadlo hned a když se vám úplně nedaří a jste takový trošku křeči, tak se snažíte to odbojovat aspoň a to my jsme udělali a za tu poctivost by se nám taky to štěstí už mohlo vrátit trošku zpátky a si myslím, že když takhle budeme pokračovat aspoň v tom nasazení, že ta kvalita tady nějaká je a určitě to je na to, aby jsme ty zápasy zvládali bodově a ne teďka takovou tu šňůru, kterou máme. Vnímáš svoji roli v tom novém týmu, která je velmi důležitá, to vypadá jako rozsečkám playmaker, zahrává standardní situace, tak chodí přes tebe, spokojenost. Osobně jsem spokojený s tou minutáží a tak, ale stejně od čeho se odvíjejí ty body a ty nám bohužel teďka chybějí, takže z osobního jako hlediska jsem spokojený, že hraju, že mám to velké vytížení a jsem rád za tu důvěru, kterou mám, kterou cítím, ale stejně ve finále jsou důležitý ty týmové úspěchy a body a ty nám bohužel teďka chybějí. Po zápase v kabině, co jste tomu vyřekli, asi z toho byl hodně smutný, že to tam nedal. Jo, jako hrozně smutný, ale to je o těch kouskách, jak říkám, že ono to asi nebylo vidět, ale ten golman Rajch mu to kolečkama prstu trošku vyškrábal, ono se mu to odrazí z jedné nohy do druhé, že to ani pomalu nejde, aby to neskončilo v brance a teďka se nám to bohužel takhle stane, že tam neskončí. No. Říkám, podle mě, kdybychom byli ve větší té herní pohodě a všechno bylo takový uvolněnější, tak si dokážu představit, že to tam spadne i s tou tečí od golmana, ale teďka už naštěstí hrajeme zase ve středu, takže máme ten čas rychle to zase na to naskočit a doufám, že už to zlomíme. Asi, že tam byla taková motivace pro kabinu jako pro bývalého, ze strany bývalého Hradečáka, došlo tam k nějakému špičkování s kluky z Hradce, když se ta kabina promíchává postupně, tak se mě tam je spousta hráčů, které znáš, především Vlčák. Jo, tak s Vlčákem si píšu spíš občas, než úplně jako pravidelně, než třeba před tímhle zápasem, že taky asi řeší teďka jiné věci úplně a tak ho nechci zatěžovat tím ještě nějakým tímhle špičkováním, tak ale nebudu říkat jméno, ale s jedním klukem jsem si o tom psal a taky jsme se o tom pobavili. O Fox. Tady. Ahoj Zoli, chci se zeptat, jaký to je rád, který nám odtahovali? No. Třeba dneska, v tom druhém počasí byl jako velmi výrazný a vlastně tu akci dlouho zařídil. Třeba osobně myslím, že třeba ten první poločas mu úplně neset, nebo nebudu tady hodnotit ostatní, ale v tom druhém ukázal tu svoji nadstandardnost a vlastně připravil ten gol krásně a podle mě tam ještě jednou podobnou situaci, která taky tam zaváněla, ale je vidět, že je v laufu a v pohodě a že se mu daří.